Ahoj děti, stranu nadepsanou 9, prázdný kruh, zakončíme čtvrtým cvičením. Podíváme se na zadání, není to pro někoho obtížné, no zkuste to. Tak přečetli jste, napiš čísla od 9 do 0. Takže máme tady už předepsanou devítku, obtáhneme baťužek, zastavíme a dolů. 9. A teďka od devítky k nule, čili od toho největšího známého čísla k nejmenšímu. Takže potom je 8, 9, 8. Takže tady zase takhle nadjedeme, dotkneme se linky a spojíme. No, nic moc. 9, 8, 7. Rovně šikmo v prostředku přetrhnout. 9, 8, 7, co dál? 6, oval a dokončíme. Poskakuje mě to tady. 5, krček, bříško, až potom čepička. 4, šikmo rovně přetrhnout. 3, hlavička, zobáček, bříško, 2, hlavička, šikmo až na línku a teďka polince. Jedna foukne vítr zapíchnout, tak ta se mě moc nepovedla, tu budu muset opravit. A nula. Tady nadjedu. A ať to není moc baculatý, no tak. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. No a co bych měl opravit? No asi tu jedničku. A možná i ale ta šestka jenom poskakuje tak jenom tu jedničku. Tak takhle a tak, ta se povedla daleko lépe. Podíváme se, jak se to povedlo tady ve vzoru. Trošku to zmenšíme, tak to už tady máme. Výborně. No, tak kdyby se vám to povedlo takhle, tak by to bylo super. Ale my jsme lidi a děláme chyby. Takže když se vám to povede aspoň tak jako mě, tak to bude dobrý.